Tak dohrála starší cymbalová muzika základní umělecké školy Velké nad Veličkou a protože náš pořad se jmenuje Cymbal hraje prim, tak je ten správný čas na to, abychom si ho představili také v solové rovině. Přichází 15-letá Lucka Gajdová z Kyjova, cymbalistka, která hraje ve třech cymbalových muzikách, na cymbal hraje 10. rok a v jejím podání si můžete poslechnout, jak vypadá písnička, chtělo by se říct lidová, ona dnes v podstatě v našem vnímání lidová je, ale je to písnička, kterou složil Fanoš Mikulecký, autorská Mikulecké pole, která se stala inspirací pro zpracování vynikajícího pedagoga a také skladatele Ludovita Daniela. Takže si poslechněte písničku Mikulecké pole. Nejdřív ji Lucka zaspívá a sama se přirozeně doprovodí na cymbál a potom ji zahraje v úpravě Ludovita Daniela. Hraje a zpívá Lucie Gajdová. Hlubokou, rozumu rané,
Tak to byla Lucka Gajdová-Skyjová a nyní už na pódium přijde.